Lidé volají, aby si domluvili prohlídku. Využijte toho času a zjistěte mnohem více. Proč se zajímají zrovna o tuto nemovitost? Kolik jich toho už viděli? Jak dlouho hledají? Jaké mají kritéria a kdo všechno tam bude bydlet? Prohlídky. Dobře odvedená prohlídka je jednou z nejvíce klíčových záležitostí z celého prodeje. Nemusíte jich absolvovat desítky, rozpoznáte kupní signály a snaze konvertujete lidi na svou stranu. Dobrou prohlídkou usnadníte zájemci správně se rozhodnout. První dojem již v telefonu. Lidé volají, aby si domluvili prohlídku. Využijte toho času a zjistěte mnohem více. Proč se zajímají zrovna o tuto nemovitost? Kolik jich toho už viděli? Jak dlouho hledají? Jaké mají kritéria a kdo všechno tam bude bydlet? No a jak budou celou koupi financovat? Na základě jejich odpovědí si můžete udělat obrázek o kupujícím, kteří za vámi přijdou. V informacích je síla a na prohlídce toho můžete využít ve váš prospěch. Jak vést prohlídku? Doporučoval bych lidi nezouvat. Pořiďte si třeba návleky z lékárny. Popisování jednotlivých místností nechte na jindy. Kuchyň a toaletu není potřeba představovat, všichni určitě poznají. Rozpovídejte zájemce a zjistěte více informací o tom, co oni hledají. Nezatěžujte potenciální kupce popisováním vaší minulosti spjaté s nemovitostí. Pro ně je důležité slyšet jejich budoucnost a jak se tam budou cítit, až tam budou bydlet. Jako by tam vlastně už bydleli. Otevřené otázky. To jsou ty, na které nelze odpovědět ano či ne. Ptejte se lidí na prohlídce tak, aby se museli vyjadřovat v delších větách. Dozvíte se více informací a ty pak využijete ve svůj prospěch. Když budete znát jejich potřeby, snáze k ní můžete přirazovat vlastnosti vaší nemovitosti. Zpětná vazba po prohlídce. Ozvěte se zájemcům pár dní po prohlídce. Ptejte se, co by ještě potřebovali ke svému rozhodnutí vědět. Zkuste zjistit, jaké jsou poslední překážky pro jejich kladné vyjádření. Mnohdy můžete rozbít jejich pochyby správnou argumentací. Z praxe. Zájemkyně po prohlídce stále váhala, zda-li byt koupí či nikoli. Přitom pro ní byl ideální. Po pár dnech vykrucování se mi podařilo konečně zjistit pravou příčinu jejího záporného rozhodnutí. V bytě tehdy nebyly na radiátorech termoregulační hlavice a paní se bála, že bude platit moc za topení. Zeptal jsem se jí, je toto jediná a poslední věc, která vám brání byt koupit? Odpověděla, že ano. Tak jsme s majiteli za pár tisíc korun do bytu koupili hlavice a bylo vyhráno. Někdy to jsou opravdu maličkosti, které mohou být dělící čáru mezi nabízením a prodejem.